Tak já vás tady moc rád vítám. Prezentaci jsem nazval prezentaci, bude to určitě sdělení mých myšlenek strukturovanou formou, která doufám, že vám na konci něco přinese. Jsem nazval UXN špička ledovce. To, co vás sem nalákalo, pravděpodobně budou buzzwordy typu UX, marketing, design thinking a podobné věci, což je super základ pro to, co vám tady dneska chci říct, protože to moje hlavní pointa je, že to je vlastně jenom špička určitého ledovce, kde je něco daleko hlubšího, co spousta jakoby designérů, majitelů firem, tvůrců produktu a tak stále přehlíží a co nevyhnutelně vlastně mění trh, společnost i způsob, jak vlastně produkty děláme dneska. Já prvně rychle jenom představím sebe, většina z vás mě asi zná, mě fascinuje vesmír a technologie, ideálně v té kombinaci. Momentálně se představuju tak, že jsem vlastně něco jako takový digitální architekt, který vlastně vezme nápad od klienta, rozpracuje to s ním a nějakou formou to vlastně zhmotní tu myšlenku ve formě nějakého blueprintu, kde pak vlastně dohlíží na tou výstavu a dále to jako iteruje, vylepšuje, přechází dál na další budovu. A momentálně od dubna vedu produkt v Artstacku, kde se vlastně snažíme změnit, jak se bude hodnotit a prodávat umění na celém světě. A mám také vlastně s parťákem Marvanem Šamou od dubna firmu, svoji vlastní značku v Dubaji, kde funguji v Čechách, pod kterou snažíme zhodnotňovat odvážné digitální vize. A dneska chci vlastně středobodem vlastně mý přednášky jsou tady tyhle tři transformace, o kterých chci mluvit. Transformace trhu, nástrojů a společnosti, kterou je právě ten spodek toho ledovce. První transformace trhu, kde došlo k obrovské změně, kde jsme se přesunuli od toho, kdy žádný trh vůbec nebyl, přes marketing, který se tady objevil s masovou produkcí, až vlastně k hodnotě. Kdy prvně samozřejmě sám jsem měl problém, sám jsem si ho musel vyřešit, měl jsem instantní feedback, žádný trh neexistoval. Potom jsme se vlastně posunuli ke specializaci. V rámci specializace začal se trh zasycovat, převládala nabídka nad poptávkou. Začala první vlastně masová výroba produktů, který tady nazývám obecně uplatnitelné řešení. To bylo prostě, vy jste měli koně, které fyzicky byly omezení rychlosti, najednou přišel Henry Ford, uvedl auto, nebyly žádné jiné auta, pro vás to bylo exponenciální zlepšení, nenaložili jste to, co jste potřebovali, nevešla se tam celá hodina, bylo to celá rodina, ale bylo to jediné řešení na trhu. Samozřejmě začala masová výroba, nadprodukce, s ní přišel vlastně marketing jako takový v té klasické formě, jak znáte. Který vlastně začal jít víc hlouběji, začal adresovat ty vlastně jednotlivé potřeby těch lidí a to, jak vlastně ten produkt využívá v tom životě a začal vlastně nabízet konzumaci nepřeberných variant řešení v různých parametrech. Už nebylo jenom auto, ale už bylo rychlý, pomalý, luxusní, velký autobus a tak dále. S tím, že jsme došli do určitého bodu zhodné technické vyspělosti produktu. A všechny auta dostanou z bodu A do bodu B, mám už klimatizaci, mobilní telefony mají ty samé senzory, procesor, prostě gyroskop a tak dále. A jediný, všechno už se dá jakoby zreplikovat, skopírovat, všechno, co se vyhodí ven během roku, jak dřív prostě na trhu lidi se báli, Číňané kopírovali, dneska už je každému jasný, jak to rychle funguje. A začal se dávat větší důraz na takzvaný komfort užití, na to, jak se to používá prostě, jak jsou s tím lidi spokojeni, jak moc to plní ty jejich cíle, to řešení a tak dále, kde vlastně vznikl i ten obor user experience, který známe jakoby z domény digitálních produktů, termín ještě vysvětlím později. No a teď jsme tady v tomhle bodu, kdy máme vlastně produkty hodně technologicky vyspělý, u kterých vlastně řešíme, jak budou hezčí, jak budou příjemnější, jak budou jednodušší na užití, tím se vlastně
diferencujeme na trhu. Dneska vidíte, že auta, automobil jako takový, věc, která prostě neustále funguje pořád na tom, že jenom se pohybuje pomocí kontrolovaných výbuchů mrtvých rostlinek, tak výrobci automobilů stále prostě prodávají nový model jenom tím, že tam je nový držáček, nová barva, je tam držák na iPhone, na napojení, nový design prostě zvenku. Nepřichází žádný exponenciální změny, pouze jedný inkrementální zlepšení. No a teď je otázka, co samozřejmě následuje dál. Viděli jsme ten posun, kdy jdeme hloubit jakoby k těm lidem a řešíme ty jejich potřeby. Co myslíte, že přichází dál po user experience? Jo, v momentě, kdy máme stejný, shodný vlastně technický řešení a mají i stejný komfort užití. To je nějaký nápady? Takže jak já jdu dál, přichází úplně jiné řešení. Tady mám zrovna z konceptu Hyperloopu, možná znáte od Elona Muska, jeho nápad na vlastně revoluci v cestování, kdy vlastně my jsme celou dobu řešili auto, rychlejší, pomalejší, větší, hezčí, luxusní a tak dál. A pak někdo přišel a zamyslel se nad tím vlastně problémem, co ten člověk má, jestli chce dostat ze San Francisca do LA, do práce, chce to udělat co nejrychleji, aby měl víc času na svou rodinu. Zamyslel se na touhou a přišel vlastně s úplně jiným řešením, který dokáže transformovat ten trh, ty mobilní přepravy jako takový. Tady vlastně v tomhle momentě už to není jenom o tom, jak těch inkrementálních zlepšení a tom komfortu užití, ale o tom zamýšlení se na to, jakou hodnotu vlastně ten produkt přináší tomu člověkovi a jak vlastně můžeme ji přinést jinak, že jsou vždycky jiné cesty než jenom auto. Někomu je úplně fuk, jestli pojede autem nebo pojede tím vlakem, protože tam chce být co nejrychleji. Takže dochází ke změně, kdy vlastně z toho modelu inkrementálních zlepšení, toho řešení, je takzvané transformativní řešení potřeb. Vidíme spoustu příkladů kolem sebe. Všechny tyhle značky nějakým způsobem strašně rychle transformovaly trh. Vemte si třeba jenom Uber je aplikace, ale v Paříži kvůli ní taxikáři převraceli, zapálovali auta, dělali masové demonstrace. Airbnb dokáže rozhodit celý hotelový globální průmysl, Coursera úplně mění způsob, jak vlastně se můžeme učit online. Spotify vypálila rybník vlastně Apple a klasickému modelu. Digitální distribuce hudby, který dřív byl ještě považovaný za hroznou výhru pro Apple, a tak dále. Takže vlastně, jak si z toho pohledu toho trhu ty potřeby se řeší stále hloubit a hloubit a hloubit a jdeme vlastně neustále hloubit až na ty samotné touhy těch lidí, kdy už se do toho zapojí i technologie a stroje. Zrovna dneska ráno jsem si četl, že v MIT vytvořili algoritmus na predikci patternu, který funguje líp než lidská intuice. Strašně zajímavá věc. Další transformace, která proběhla, je transformace nástrojů, kdy vlastně my se dostáváme od limitovaných nástrojů k naprosto nelimitovaným. Že samozřejmě začalo jenom, že jsme měli vlastně fyzické bariéry, ruce, mysl, prostě to, co jsme dokázali dosáhnout, znamenalo jenom, kolik jsme dali rukou vlastně dohromady. Pak přišly parní stroje, zajistili rozvoj elektřiny, byly to vlastně svaly pro lidské ruce, který nastartovali masovou výrobu, industriální revoluce, avšak ty stroje byly pořád nedostupné pro ty lidi. Oni nemohli je využít tomu, aby vlastně naplňovali tím jakoby vlastní touhy, vlastní věci. S tím, že vlastně elektřina nám dala možnost vzniku i počítačů. Přichází vlastně počítač, první osobní, koncept osobního počítače, dlouho zatracovaný, nikdo mu nevěřil, kdy vlastně Jobs představoval počítač jako kolo pro lidskou mysl. A nastává počátek demokratizace výrobních nástrojů a zvyšuje se vlastně síla jedince. Dneska máme možnost vydesignovat v 3D aplikaci cokoliv, vytisknout to na 3D tiskárně, použít to okamžitě. Nebo vůbec vytvořit aplikaci, která s hmotným světem nemá nic spojeného, dá se škálovat jakkoliv. No ale pořád jsme vázáni v tom materiálním světě. Stále jako jsme na ty stroje vázáni a pořád to, nevím jak vám, ale mně to furt připadá, že to ještě není úplně pořádku. No a přichází současnost a myslím, že i blízká budoucnost, kdy vlastně se ta závislost na tom materiálním světě ještě více snižuje.
A přicházíme vlastně do více ještě do ty smíšené reality, kde mezi náš reálný život a realita a ta virtuální realita, kdy vlastně navrhování produktů a práce jako taková může vypadat v budoucnosti takhle, nebo bude vypadat za pár let. Mimochodem, tady tenhle přístroj, ten emotiv, nevím, jestli ho znáte, je zařízení, který vlastně vám dává možnost ovládat cokoliv pomocí lidské mysli, jenom bez zvednutí prstu. Můžete skládat hudbu, ovládat zařízení, dělat spoustu věcí, neustále se to rozvíjí a vůbec to už nevypadá tak ošklivě jako dřív. Dřív ten obrovský obal na hlavu se spoustou konektorů a s obrovským drátem zezadu. Takže to, co se děje, že vlastně z těch fyzických limitů přes pomalou masovou výrobu jsme se dostali do momentu, kdy můžeme vyrábět okamžitě a může to dělat kdokoliv. Je to individualizovaný, je to okamžitý a je to demokratizovaný. S tím, že samozřejmě nastává i zamýšlení do budoucna na nějakým ultimátním posledním nástrojem lidský schopností. Tady mám zrovna ukázku z filmu Avengers, doufal jsem, že se to spojí s nejvíc lidma, protože umělá inteligence, to je hodně těžké nějak vizuálně samozřejmě zobrazit. A poslední transformace, to je vlastně transformace, která probíhá ve společnosti. A to z pohledu toho fyzického světa od vlastně atomu k virtuální realitě. Dřív samozřejmě existoval jenom fyzický svět, a mluvám se, který jsme konzumovali takovýmhle způsobem, nastala éra osobních počítačů, kdy vlastně pomalu všechno se potom postupem času přeneslo do našeho mobilního telefonu, který nám začal vytvářet nějakým způsobem tu virtuální, digitální realitu světa, kam vlastně svým způsobem na ní jsme napojeni už většinu svého života nebo většinu toho bdělýho dne. Přesouvají se tam všechny naše aktivity, běhání, to, jak nakupujeme, to, jak běháme, to, jak si objednáváme taxi, to, kam jedeme na dovolenou. Všechny tyhle věci začínají přesouvat do ty nové virtuální reality, která nám to vlastně všechny tyhle věci zjednodušuje za pomocí různých predikcí, aplikací, globalizace a zjednodušených konceptů. Je nevyhnutelný potom, že i vlastně s nástupem nových technologií, jako je právě tady v případě HoloLens, který vlastně promítá určitou vrstvu virtuální reality do toho reálního světa a může dělat jakýkoliv prvky, prostě, co kde máte interaktivní. Nemusíte řešit, jestli máte velkou malou televizi, protože tady s tím můžete mít televizi přes jak velkou vůbec chcete, co se vejde do vašeho zorného pole. A bude to úplně měnit způsob, jak třeba komunikujeme, řešíme dennodenní záležitosti. To, co se teda děje, je nepochybný přesun z toho materiálního světa do aktuálně do ty smíšené reality, s tím, že nepochybně časem už i zavřeme ty oči a bude to pouze o tom, o ty virtuální realitě, o opouštění toho světa jako takového, kdy ta technologie přejde v nějaký niterný dialog a budou se plnit vlastně takový sny a představy, jako třeba tady z filmu Matrix. A taková malinka na závěr ještě, kde pak, když se člověk nad tím zamyslí, kam směřuje technologie jako taková a kam směřuje jakoby člověk do toho virtuálního světa, do toho propojení s tou technologií, tak za mě osobně si třeba myslím, že jednou v daleké budoucnosti, ne možná úplně daleký, dojde úplnému propojení vlastně lidí s tou umělou inteligencí, dojde k určitý kolektivní superinteligence. Já to vás nechci jako nějak strašit, to je ještě daleko, ale je to hrozně zajímavá představa. Takže to, co se stalo, je, že vlastně my jsme se posunuli z toho masového trhu s limitovanýma nástrojema a v materiální společnosti někam do toho bodu, že aktuálně trh se posouvá vlastně z toho individualizovaného do transformativního, nastávají změny, které se dějí strašně rychle a dokáže rozbít celý trh. Víc příklady, které jsem ukazoval. Nástroje zrovna nedávno se demokratizovaly, jsou osobní počítače, 3D tiskárny, crowdfundingy, jo, existují prostě na internetu výrobny, kde si vytvoříte 3D model, když se na to sejde dost lidí, že by si to koupilo, tak to zadají do produkce a vytvoří to, ať už je to cokoliv. A společnost, která se transformuje, aktuálně jsme někde, začínáme tady, být v té smíšené realitě, ještě to nevíme a posouváme se do ty virtuální. No, otázka je, si říkáte, nějaká další vize budoucnosti. Za mě to je
prostě nepopíratelný posun té transformace, která prostě probíhá, půjde svým krokem dál, půjde rychle. A co z toho vlastně pro vás plyne teď momentálně? Co s tím jako můžete udělat? Jak vlastně ty produkty přicházejí na svět, které jsou v tomhle mindsetu transformativní? A první věc, produkty se transformují do služeb. Už produkty přestanou existovat, protože to, co ten zákazník kupuje, není produkt, ale ta hodnota, co to generuje, to určitá služba. To, že dneska už lidi nechtějí kupovat auto mladí, chtějí prostě akorát mít zajištěnou mobilitu. Jednou nebudete kupování ledničku a pračku, budete prostě to mít objednaný nějak roční subscription, přivezou vám novou pračku prostě každý druhý rok. A služby se vlastně transformují do provázaných ekosystémů. Kdy tady na to mám hezký příklad, třeba Nike, všichni dobře znáte. Dřív vlastně výrobce sportovního oblečení, který začal tvořit jednotlivé další produkty. V tom ekosystému, kolem toho vlastně jejich archetypu hrdiny, že ten jejich cílový zákazník prostě to dokáže posouvat i svoje fyzické limity, jak tomu nepomůže, už jenom to oblečení, ale i to, že si trackuje, jak na tom je, že má prostě stroboskopické brýle a tak dále. A vytvořili vlastně ekosystém produktů, kde pokrývají víc jeho potřeb, přináší víc hodnoty a vlastně do toho ekosystému ho zamykají, protože pro ně je potom daleko těžší z toho ekosystému odcházet. To sami dělá Apple, to sami dělají další firmy, které běžně používáte. A další věc, že tyhle vlastně řešení řeší správný problém správně. Teď co to je správný problém, že jo? Máte nějaký návrh, co je správný problém? Dobře. Záleží, že na té míře, kdo to vidí. Jestli to vidím sám, nebo jestli to vidí všichni. Správný problém může být věc, která je environmentálně důležitá, nebo je momentálně aktuální v té společnosti, nebo pomůže uzdravit prostě lidi od rakoviny. A řeší ten problém správně. To, že spousta lidí se potřebuje přesouvat do práce, ještě nutně neznamená, že přitom musíme zamořovat planetu. A tady slavný citát Henryho Forda, ten říkal jasně, když by se ptal lidi, co by chtěli, tak by mu řekl vždycky, že chtějí rychlejší koně. On mohl sedět doma, přemýšlet, jakým způsobem prostě udělá rychlejšího koně, anebo se zamyslel, jak může použít aktuální technologii k tomu, aby vlastně toho koně nahradil a vyřešil ten problém. To, kdo řeší správný problém správně, to je vždycky samozřejmě věc pohledu. Pro mě to může být třeba Tesla, protože ta transformuje ten trh, jak se automobil vyrábí, jak funguje, že nefunguje prostě na mrtvý rostlinky, ale na baterii, že má svého autopilota, že já nemusím prostě se nudit na dálnici a řídit to auto v roce 2015, když jsem byl malý, tak jsem myslel, že už budu lítat na oběžnou dráhu. A další věc je, že se dokáže vcítit do člověka jeho v kontextu. To znamená, že se opravdu dokáže jako do něj vcítit. Že tady zrovna příklad práce IDO, kdy vlastně náramku pro epileptiky nebo náplasti, která dokáže vlastně vysílat signály o tom, když má epileptický záchvat, funguje to na jasný, jednoduchý gesta, super věc. No a poslední věc z těch vlastně nejdůležitějších jak to říct, vlastností tady těchto řešení, že aplikují ten vzorec toho, že definují tu touhu, že jdou do ty hloubky a opravdu najdou tu touhu prostě toho člověka a spojí to s technologií. A v ten moment přichází to nový transformativní řešení. Jako příklad carsharing, já třeba tady v Praze používám moc rád. Carsharing, mám normálně kartu, v mobilu si prostě zarezervu auto dopředu, vím, kde je, přijdu k tomu autu s tou kartou, odemkne se mi, jsou tam klíče, jedu, zase to někde nechám a vyřízeno. Nemusím kupovat auto, nemusím řešit pojištění, nemusím řešit servis, to auto používám prostě, když ho potřebuju a nestojí většinu svého života na ulici. Takže z tohle všeho je jasný, že transformativní řešení porážejí ty inkrementální zlepšení. Což je zamýšlení pro koukoliv, kdo v tom oboru pracuje, jestli momentálně zlepšuje nebo něco mění. Další ze spousty příkladů, dobře znáte iPhone, v momentě, kdy prostě telefony vypadaly takhle
a Steve Jobs představoval tohle, všichni se smáli. Dneska furt ještě všichni tohle zařízení dohánějí na trhu. No a v neposlední řadě tyhle nové řešení a produkty, ať už digitálně nebo technologicky v dnešní době, už je to spojený, se rodí úplně novým způsobem. Příklad, určitě znáte Kickstarter, kde vlastně vytvořím si nějaký koncept, odprezentuju to, můžu na to získat peníze od lidí, jakmile to získám, vlastně začínám s výrobou. To je zrovna NG, vlastně český startup, je na tom kluci tady z Prahy. To, co se tady děje, že dochází vlastně ke změně z toho takzvaného lineárního biznisového modelu do nelineárního. To, co bylo, už zkrátka neplatí a funguje to momentálně jinak. Dřív prostě klasický proces, vývoj, výroba, produkt, distribuce, marketing, prodalo se to, pak se vlastně vidělo, co to znamená pro ty lidi. Je úplně otočený na hlavu, dneska začínáme od ty touhy. Děláme vlastně, jdeme do hloubky, hledáme tu cílovou touhu, na základě toho vlastně mapujeme, jaký všechny řešení existují, které tu touhu můžou vyřešit. A nějakým iterativním procesem, kdy vlastně prototypujeme ty jednotlivé řešení a testujeme, potom docházíme vlastně k výsledku, který začne přinášet tu hodnotu. Ten starý model, lineární biznisový model, ten fungoval na starých nástrojích a starým kontextu, ty společnosti a trhu, to, co se vám ukazoval. Ten nelineární biznis model umožňují právě ty nový nástroje, to, že dneska máme ty nástroje a ty okolnosti jako 3D tiskárny a prostě internet a demokratizovanou výrobu, to nám umožňuje vlastně tohle aplikovat tomu, aby jsme mohli rychle vytvářet produkty a snížit ten čas tomu, než přijdou vlastně na ten trh. Tady tahle ilustrace, kde vidím, že nejsou vůbec vidět ty tři kolečka, ve kterých jsou ty tři bubliny, má ukázat vlastně, kde ta hodnota vždycky spočívá. Je to průsečík mezi lidskou touhou, technickou proveditelností a tržní života schopností. To znamená, že naplňuje to nějakou touhu, kterou můžeme technicky vyřešit a je to života schopný na trhu. To znamená, že to naplňuje tu touhu více lidem, je schopný prostě to existovat. No a teď se jistě ptáte, kde v tom vlastně je user experience. Tak já bych tady na to nějakou hezkou ilustraci, kdy vlastně tohle je produkt, ta bílá bublinka, ten je součástí toho pole user experience. Teď, co to je user experience? Já to vždycky definuju jako, že to je taková suma přímých i nepřímých interakcí toho člověka s tím produktem, službou nebo systémem. Jedná se o to, že nejenom o to, jak on vlastně to používá, jak se z toho cítí, jaký komfort užití z toho má, ale i o ty mentální modely, jak si představuje, že to bude používat, jak to používají ostatní. Lidi kopírují věci a pak přichází k tomu zařízení a snaží se to znovu opakovat. A je to taky souhrn určitých očekávání, který tvoří marketing. UX jako takový je součástí ještě daleko větší bubliny, kterou je customer experience. To je vlastně ten ekosystém těch produktů a služeb, kde jsou jednotlivé produkty s jednotlivými jejich jako user experience a ty produkty se ovlivňují navzájem. Že? Když si koupím od Apple MacBook a nějakým způsobem funguje, nějakým s ním pracuju a pak se rozhodnu, že chci telefon, tak mám nějaké očekávání, jak ten telefon bude fungovat, jak se propojí a tak dále. No a to celé je vlastně součástí celého toho moře tužeb a snů a aspirací možností toho zákazníka, těch lidských potřeb, kde to UX-ko, i ten design, ten produkt, ten marketing, všechny tyhle věci jsou jenom taková maličká část, která právě stojí v tom moři těch tužeb. No a to, jakou vlastně posledních pár let, to jak funguje, tak je vlastně, že hledám odpověď na tuhle otázku, jakou hodnotu se snažím přinést a proč si myslím, že by to pro něho mělo být nejlepší řešení. Je to o tom, jak vlastně objevovat tu touhu, jak ji pojmenovat,
jak ji naplnit a jak vlastně udělat to jak řešit ten správný problém správně, s čímž moc rád každému, kdo má smysluplné řešení, pomůžu. No a to je konec. Já jsem byl strašně lichlej a teď určitě, o čem bych se s váma chtěl bavit, je všechny ty vaše problémy, které řešíte, jak na to přistupujete, jak na to jdete, na tvorbu produktu, a co si o tom myslíte, o těch transformacích, které jsem vám ukazoval, co byste chtěli vědět. No, nebojte se, tohle je hlavně pro mě základ pro otevřenou diskuzi, kde chci do hloubky v tom, co zrovna vy řešíte za problém. Já si to radši musím přečíst, to otázka. Doufám, že nehledáte odpověď na tu otázku zrovna, to by bylo asi na další dobu. Mě opravdu zajímá, no. Můžeš ještě povědět víc o svojom produktě? Vlastně, jak to u nás pracuješ, jako jsi dělal tu tuhu? Určitě, můžu, no. Můžu. Tak o kterém produktu můžu mluvit? jo. Zrovna jsme řešili vlastně jeden produkt v Dubaji, který se týká vlastně toho místního dubajského vládce, který to není jakoby taková ta nucená autokracie, ale je to člověk, který ho tam fakt strašně respektují a kudy chodí, co dělá, tím za ním vzniká nějaký biznisový vlastně možnosti a tak dál. A on má momentálně aktuálně vlastně aplikaci, kterou nějak sdílí ty novinky, to je jeho tisková kancelář a tak dál. A s tím, že vlastně my jsme to chtěli posunout dál. A hledali jsme tu touhu, co je ta touha těch lidí vlastně sbírat, vědět, co jsou ty biznisové možnosti, sbírat čisté novinky, protože ty lidi to tam fakt dělají, protože je to strašně důležitý. A jak jsme šli vlastně do hloubky, tak jsme zjistili, že ta základní otázka je, že ty lidi se ptají, jak vlastně, jak mohou růst jakoby s tím UAE, s tím Dubaj, jak mohou růst jako se svým biznisem na základě toho. A na základě toho jsme vlastně i přepracovali celou tu aplikaci, že ta aplikace nepřinášela jenom informace, ale přinášela i insighty, řešení, další kroky, co můžou rovnou udělat, do čeho se zapojit, do čeho investovat, kam zavolat, prostě jakou aktivitu vyvinout. Viděli insighty dalších lidí, co na to říkají další. A bylo to zapojené do jejich životního lifestyle, protože jejich touha je vlastně tyhle informace získat hrozně rychle a jednoduše. A on tráví 2,5 hodiny průměrně v autě v Dubaji, takže jsme udělali pokročilý systém jakoby určitý umělé inteligence, která umí rozpoznat, že jedu tím autem a začne mi to číst a můžu s tím komunikovat, s tím zařízením. Takže vlastně na základě tady toho jít do hloubky a jakýsi pohledu do ty aktivity těch lidí a to, co dělá, jak vypadá jejich den, jak řeší tu svou aktuální touhu, co všechno pro to musí udělat. A jaký tam jsou všechny jako možnosti, jak tu hodnotu přinést, jsme vlastně přinesli tady tohle řešení. Mám už další dotaz? Povídej. Ty hodně teda pracuješ v Dubaji, jak jsi správně pochopil. Jaký tam rozdíl mezi tím, jak přistupuješ k UX třeba v českém prostředí a jak lidi přistupují na tom středním východě? Jestli se setkala s nějakým rozdílem toho, jak vůbec lidi používají nějaký digitální produkty a podobně? Jasně. No, já tam zase tolik nepracuju, mám tam pár projektů, nějak to začínám, to ne tolik, ale každopádně ten přístup je úplně jiný, protože tam jsou daleko pozadu než u nás, co se týče vlastně odborníků v tomhle poli. A zase do toho neuvěřitelně šlapou, že mají šanci nás přeběhnout. Ale chybí jim vlastně ta západní kvalita a ta schopnost vlastně dělat, přinášet tu kvalitu a dělat ty technologické řešení. I když proto vyvíjí neuvěřitelnou aktivitu, aby proto udělali prostředí, aby to rostlo co nejrychleji. Je možná otázku přímo k obsahu té prezentace? No jasně. Dobře, v podstatě, kdyby se zaměřil na ten pojem human centered design. A ta otázka v podstatě stejná, jako jsem položil minulý týden na odbornice na přednášce o budoucnosti designu, kde byly designéři z Norska a taktéž mluvili o human centered designu. A
A v podstatě moje otázka byla tehdy teď taková, že z toho, co mi z té prezentace vyplývá, to vypadá jako, jakoby human centered design byl něco strašně nového, něco, co se týká pouze UX. Nicméně, pokud se podíváme do historie interakčního designu, tak víme, že i už v 70. letech ve Skandinávii především bylo něco, co se jmenovalo participační design. V podstatě lidé už v té době používali mentální modely, taxony a tak dále. Tak jenom jaký je tvůj názor na to, proč zrovna, nebo proč teprve až teď human-centered design se stává mainstreamové. Jo, určitě, určitě na to rád odpovím. Já vlastně, jak jsem tam měl ten slide, jak to jde, že jo, marketing, user experience, human-centered design. Já mám otázku, právě, proč zrovna až v posledních 5 letech v podstatě se stává mainstreamovým, ne v praxi designéru, ale jak si marketingu a třeba i u těch lidí, kteří vedou business, ale nejsou sami designéři. Jasně. No, to je docela jednoduchá odpověď. Já si myslím, že to je... První jenom rychle řeknu, že tam vlastně to není jako evoluce, že teď se řeší human-centered design. Někdo je zasekl ještě v marketingu, někdo už tenhle postup dělal od 1970 a dělá to dobře. A to, co se vlastně stalo, je ta nasycenost toho trhu těma technologicky s hodně vyspělejma produktama, kdy vlastně ty klasičtí marketéři už vidí, že ty klasické cesty nefungují, výrobci a tak dále hledají vlastně nové cesty, jak vlastně transformovat ten svůj brand, ten svůj produkt. Proto spousta firem zakládá pod vlastní strukturou různý jako startupový ekosystémy, prostě kde ty lidi můžou tvořit tu inovaci a přivádět ty produkty. A spousta firem to nepochopila a zanikla, jako třeba Nokia, že jo, například. Dodám možná svůj vlastní názor. Dle mého je to také z toho důvodu, že to teorie toho designu je v podstatě nikde jinde, než ta praxe toho designu. Jo, to určitě, no. To je další věc, se kterou se asi tady potkáváme všichni, že spousta třeba čistě český trh je specifický, protože je malej, není tady dost lidí na to, aby zaplatili dostatečný vývoj, dostatečné řešení, nemůžeme to dělat tak dobře, tak pořádně. To je jeden z důvodů, proč jako jít ven, doporučuji každému. Takže určitě, no, to záleží na spoustě okolností. Spousta lidí to chce dělat dobře, zkrátka k tomu nemá prostředí a možnosti. Hledání těch tužeb, jo? Jasně, tak to jsou to většinou právě na to s tím nejlíp pracuje vlastně můj parťák Marvan Šama, který vlastně vystudoval Hyper Island, který tohle jakoby řeší a vede vlastně ty workshopy. Ale ve své podstatě je to vlastně nějaký cílený přemýšlení ve skupině lidí na IT do hloubky v tom vlastně hledání ty hodnoty jako takový. Když bych dal příklad, já nevím, proč používáte Skype, jestli to je proto, že potřebujete se s někým jakoby spojit, jde daleko. Pro někoho ta touha je prostě být ideálně co nejlepším spojení s rodinou nějakým způsobem. A ta touha, když pak jde člověk do hloubky, zrovna tady u ty cílovky, kde to je ta jejich touha být v nějakém kontaktu s rodinou, tak zjistí, že to jde třeba vyřešit jinak. Tahle věc, jak třeba měl Apple na nových hodinkách, že si můžu posílat jako ten puls, jo, ty srdce a takové věci. Takže vlastně čím jdu hlouběji, s ním pak objevuju, že můžu jako uhýbat do různých dalších cest. A taky vlastně, když zjistím takhle tu hlubokou touhu, třeba být ve spojení s rodinou, nebo že toužím potom prostě být mobilní bez ohledu na to, abych něco musel vlastnit a tak dál, tak začnu přicházet na spoustu jakoby dalších řešení a začnou se tam objevovat, protože já v tom momentě se dívám, jak ten člověk vlastně tu touhu naplňuje aktuálně, co pro to všechno dělá a hledám v tom vlastně takzvaný value gaps, jako místa, kde vlastně to není naplněné, kde dělá nějaký waste. Musí, žere mu to čas, žere mu to peníze, nebaví ho to, prostě je to drahý a tak dál, přemýšlím, jak vlastně na ty jeho dráze, těch jeho aktivit během, před a po naplňování ty touhy namapovat všechny tady tyhle vlastně zbytečnosti, no věci, co jsou drahý a jak se dají vyřešit líp
a vlastně na základě toho celého kola vytvořit nějaký služeb, službu, produkt nebo ekosystém něčeho, který to vlastně řeší jinak a líp. A potom má potenciál ten trh jako transformovat. Což dělali třeba ty firmy z těch spousty příkladů. Pozorování jasný, pozorování je dobrý, jen takzvaný need finding, že jo, na to hledání těch potřeb, jak ty lidi pracují a tak dál, ale já v praxi setkám s tím, že jako by málo kdo to dělá, já jsem to skoro téměř nedělal, to můžu říct taky, a nikdo na to nemá pořádně jako čas nebo prostor, a proto jsou tady tyhle metody, že se jde třeba pět lidí a prostě jde a věřím tomu, že dokážou potom pokrýt nebo rozkrýt prostě 80-90% z toho. Když chce člověk víc do hloubky, jak samozřejmě se mluví s lidma, to je to nejjednodušší, co můžeme udělat. Ale takový to klasický jako sledování, kdy prostě někdo s kamerou a notýskem chodí za člověkem v supermarketu a dívá se, co dělá, to asi mě osobně by to teda nebavilo. Určitě, no. Teď nejsprávnější problém, který řešíme, je právě v Artstacku, kde vlastně ten největší problém momentálně je, že umělecký trh je strašně jakoby pozadu. Tu věc, která se pořád netransformovala, ten trh, to způsob, jak se umění prodává. K umění nejsou informace, je to těžký, člověk neví, kde začít, jakou to má hodnotu, prostě nevěří tomu, neví, jestli to je originál nebo padělek a tak dále a tak dále. S tím, že vlastně umění je věc, která tady ještě dlouho bude, minimálně po tu dobu, kdy ještě lidi budou prostě mít nějaký kreativní vlohy a tak dále, proto mi přijde, že to má obrovskou jakoby budoucnost. Takže to mi přijde jako správný problém, jak řešit vlastně to, jak poznat, jakou má umění hodnotu a jak to podporovat, aby to umění vlastně tu hodnotu získalo. Samozřejmě, no, tam to začíná od nových umělců, od těch, co vstupují vlastně na trh a chtějí získat ty klienty první a získat peníze a začít posunout tu kariéru, protože jsou neviditelný, že jo, pro většinu trhu, která jde prostě za těma viditelnýma umělcema a za těma viditelnýma obrazama. Ne, je to jiný způsob, ale jako každý transformativní řešení využívá stávající infrastruktury k tomu, aby se mohlo jakoby posunout dál, neatakuješ hned ten systém jako takový, protože to většinou selžeš. Takže musíš využívat to, co zrovna je, to, co na tom trhu jsou, galerie prostě a tak dál, další, a to stavět dál. A nechci do toho zabíhat, když tak nemůžu mluvit o tom úplně detailně, ani nechci, aby ta debata tady byla o tom zrovna o jednom projektu. Můžeš poradit nějaký správný problém, který jsme mali řešit, ale ty na to nemáš čas. Tak se tě zeptám takhle, jaký si myslíš, že to bude? Máš nějaký nápad? Tak teda se zaujímavá vytvořit například remote jobs. Možno začít to řešit, ale asi jsem podobný. Já osobně si myslím, že třeba nejvíc zajímavého prostoru pořád je ve výživě. Že nikdo vlastně ještě určitým způsobem neřeší, jak se správně, co jíst správně, jak se opravdu se správně vyživovat a jaký to má vliv jakoby na tělo. A že by udělal nějaký ekosystém, zase prostě služby, které je napojený i námi, vlastně zdraví na to, co mi tělo potřebuje, čeho se nedostává, jaký mám typ nemoci a tak dále. To mi třeba přijde jako docela zajímavý trh. Plus samozřejmě, když se jenom člověk podívá, jaký nástroje přicházejí, HoloLens, ty nástroje na ovládání mysli a tak dál, to vytvoří nový prostor, ty lidi budou mít nové potřeby, nové touhy s těmahle nástrojema a když někdo dokáže přemýšlet vhle dopředu, tak pak tam uvidí ty další možnosti, jako co se tam dají řešit za další věci. Je tak všechno, co mě teď napadne takhle. Cože? Jasně, všechno bude public jednou.
to je dobrá otázka. Určitě dohromady by to mělo fungovat, takže začínáš od toho human centered design. Že opravdu začínáš od ty touhy, že přijdeš a řekneš prostě, já nevím, tady nejvíc rozumím tady právníkům, prostě to jsou lidi, který mám známý, kámoše, budu je sledovat, budu si ptát, co jim vadí, co je štve, jak dělají práci, prostě jdu do hloubky, zjistím tu touhu, začnu hledat ty řešení, iterovat to a tak dále, než přijdu s něčím, co přináší tu hodnotu. A pak tomu řeším to user experience, že jo, to, aby vlastně já mu přinesu tu hodnotu a teď řeším, jak mu ji můžu ještě přinášet rychlejc, víc, efektivnějc, jinýma cestama, jak to můžu rozšířit na dalšího možnosti, co on potřebuje. A pak vlastně vytvořím produkt, který je velice silný a můžu začít vlastně klasický sales a klasický marketing, který nechci zase jako podrývat, ten je důležitý, taky minimálně sales je důležitý. Jo, produkt se furt neprodává sám, furt je to o tom salesu. Takže tak. Já bych tady měl ještě možná pro kolegu odpověď na to, co to je správný problém. Asi všichni znají designovou společnost IDEO, která v podstatě má úlohu pod projektu. Jeden z nich je něco, čemu se říká Open Audit IDEO, kde aplikují UX design metody a metody interaction designu na problémy v takzvaném třetím světě. Afrika a tak, takže tam myslím, že je to správný problém, když můžeme řešit. Protože v podstatě všechno, co jsme tady řekli, se týká jen západního světa, že jen západní svět řeší estetiku a schematizaci produktů. Určitě, no. Teď jsem třeba, těch příkladů je spousta, teď jsem četl o partě, která udělala v Jižní Americe vlastně v těch pralesech, kde je strašně těžké dostat nějaké léky prostě a těm lidem, tak udělali síť dronů prostě s mezistanicema, kde místo toho, že to trvalo týden, než se k těm lidem dostali, tak je to tam za 2 hodiny. Vezmu aktuální prostě technologii, aplikuju to na ten aktuální problém, vzniká nový řešení. A divím se, že nikdo se neptá kolem umělé inteligence, což je mi oblíbený téma. Cože? Si myslím, že to bude asi, jako když by se ptal mravence, co si myslí o kvantové fyzice časem, takže tak. Ne, každopádně ta věc je určitá jakoby ztráta iluze svobodného rozhodování, kdy vlastně mi v momentě, já třeba když jsem jel sem za váma, tak prostě vytáhnu Google mapy, kde jsou aktuální vlastně transportní systém v Praze, vidím, kolik mi to zabere času, kdy mi to jede, kdy musím odjet, odkud kam musím odjet. A vím, že prostě mám tu kontrolu, věřím ty aplikaci, protože ji používám vlastně stále a ona mi už vlastně díky ty své technologii připravuje to moje chování a vlastně já to chování potom naplňuji. Čímž pádem ta aplikace je schopná predikovat to mě chování, nějakým způsobem mě ovládat. Já si myslím, že mám tu kontrolu, že mám svobodnou vůli, že jsem se rozhodl tu aplikaci používat a vlastně si ji provdám a používám ji, protože je to pro mě jakoby příjemnější. A to samé se bude dít víc a víc ve větších oblastech, kdy ty jednotlivé inteligence na ten specifický problém časem se můžou proměnit v tu tzv. Generální inteligenci, tu umělou ze světa sci-fi, kdy pokud v tom momentě nebudeme už propojeni technologicky do takové míry, že vlastně to budeme součástí, tak během prostě několika dnů nám uteče vlak a vznikne prostě inteligence, pro kterou opravdu jako budeme mravenci nebo náhodná snůžka molekul, která by se dala líp distribuovat. A nechci nikoho strašit. Ahoj, já bych to se rozpočil začínajícím UX designerům. UX designerům? Jo, určitě. Tak předně padla tady odkaz na IDEO, který mají prostě Human Centered nebo Design Thinking Toolkit, nechci kecat, Design Thinking Toolkit, které mají vlastně proces. Design Thinking jako takové je metoda, která to zahrnuje. Tak dívat se na firmy jako IDEO, jako Archetype Group, myslím, a podobný, který vlastně tyhle procesy aplikují, podívat se jenom na to, jak nad tím přemýšlí, jak ty produkty dělají, to všechno mají na těch stránkách, na tom blogu.
Existuje škola Hyper Island, která vlastně tenhle přístup učí. Vůbec celý vzdělávání se úplně mění v dnešní době. Školy, které jdou dopředu, se pyšní tím, že nemají akreditaci, jo? Jako Singularity, Hub nebo Univerzity, nebo jak se jmenuje, a i ten Hyper Island. To jsou školy, které se tomu pyšní, že dokážou rychle reagovat na ty změny v té společnosti trhu, ale musí být zpomalovány žádnou akreditací. Takže tenhle vlastně přístup, což je i ten důvod, proč vlastně, jak jsem koncipoval ten dnešní talk, jsem vám chtěl ukázat tu jakoby šíří a to, jak se dá ještě z větší hloubky dívat vlastně na ten problém, že když se pak člověk ohlídne zpátky, může vidět to řešení úplně jiným směrem, což je ta hlavní jako lekce, co bych chtěl, abyste si vlastně odnesli na to, jak pracujete nebo jak tvoříte, jak děláte svou firmu nebo cokoliv dalšího. Jestli to je dostatečný. Zatím konceptuálně jenom. Ale doufám, že už to je za rok, už to snad bude realita. Jo, má někdo ještě nějaký nenaplněný očekávání z dnešní přednášky, který bych rád slyšel? Kdo? Super, tak jestli nejsou další otázky, tak já vám všem asi moc děkuju. Děkuju tady Bobovi za příležitost mě tady mít během výstavy a přijít. Doufám, že se vám to líbilo, že vám to něco dalo. Že třeba přijdete zase někdy sem, nebo na mě. Bylo super. No a mějte se, co vám daří hledáním tužeb a naplňování vlastních tužeb. Díky.